Já můžu obchodní cesty? Jak to, že mám tak málo obchodních cest, sakra? Potřebuju... Potřebuju kapelu jednu. Kapelu druhou. A tradery. A potřebuji se podívat na diplomaci. Proč ty s námi nechceš obchodovat? Nechce nic? Zabiješ-li Marťana, tak budeš mít nad 50% návštěvníků. Jakýho Marťana? Nechceš mi dát víno za velrybu? Jo, tak to určitě. Kupé by možná mohl být ještě trošku jako takovej, on toho má fakt málo tady. My toho máme fakt hodně, ale co kdybychom ti dali dát gift? Potřebuji zlepšit trošku vztahy. A da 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 da. Máme Bruceovi dáme gift? Oni jsou kámoši, nebo ne jako kámoši, ale jakože mají dobré vztahy. Co kdybys dostal ode mě... Jo, on nechce ani... Aha, on mi to nedá jen tak jako zadarmo, on mi chce za to dát aspoň jeden zlaťák, okej. Tak dobře, tak na, uvidíme. Uvidíme. Sopka. Zupa, plus 25 turismus napříč naší říší. Okay. Tři letiště, máme dvě letiště, to bychom mohli boostnout možná. Research the telecommunication technology? Jak jsme daleko? Telecommunication. A jo, daleko. Třetí letiště postavíme někde. All units heal up, Sakra, to jsem měl postavit už dávno tohle. National History Museum. Tak, tady postavíš to muzeum. Ty bys mohl... Kde zmizel ten builder tady odsaď? Pojedeš sem. Počkej, já jsem tam dělal věci jako. OK, nevadí. K němu jet nemůžeme. Jo, my musíme prvé jméno, třeba a civilization with listen tiles receive 50% of the tourism from discount performance spaceport for expected 1000 tourism level more experience. OK. Můžeme tady. Cool. A to je tahle. A jasně. Reggae Rock. Water Park District. Religious Rock. Perform a concert that converts the majority religion. This is, my nemáme žádný. Okay. A ty bys mohl... Ne. Ty bys mohl zahrát... Skoťáka asi ne, hele, tady zase. Hm.
ale obchodovat stále nemůžu. Si zajedem do Istanbulu. Jo, on tady má, aha. My demands? Aha, ty požaduješ něco? Ty jsi vtipnej. Jo, proč ne? Zlatňáky se hodí. Či ty nějaký mrtvolnej? No, tak občas lidi spíš poslouchaj. Než že by aktivně něco dělali v chatu. Já třeba když mám zapnutý streamy, tak v podstatě výjimečně chatuju, řekněme. Většinou jenom poslouchám. Tak. Tohle si necháme. Co je jak kanadský mnich? Kanadský mnich, tak to je krásné. Atomovky chceme samozřejmě. Atomovky samozřejmě. Přístav za 50 kol, jo, to určitě. Tady je strašně špatná populace. Housing je tu dobrý, ale populace je tu příšerná. Mně se o ty nový města ani jako nějak extrémně nechce starat, abych pravdu řekl. Uvidíme. Jap, přišli jsme o to. To je zupa. Au. Kdy máš v plánu Foundation? Tak dneska vyšlo video a... Zítra vyjde video, asi pravděpodobně. Jo, zítra by mělo vyjít video. Mimochodem rozhodl jsi se tady pro kulturu či atomovky? Kulturu! Atomovky, když nebude kultura, tak budou atomovky. Na streamu? Na streamu Foundation? Ne. Je to strašná nuda. A nemám to kdy streamovat, protože streamuju spoustu jiných her. A upřímně, jako, Richarde, víš, jak vypadá hraní Foundation v takovéhle fázi, kdy mám přes 600 obyvatel a snažím se dostat na 1000? Vypadá to asi tak, že tu hru zapnu. Dám maximální rychlost a dám alt tab a jdu dělat něco jiného, nebudu koukat na YouTube videa. Protože čekám, až mi naskáčou peníze, až se mi zpamatuje ekonomika, až se mi zpamatuje produkce a až mi přibydou noví lidi a pak během 15 minut postavím čtvrť, dám to na nejvyšší rychlost, dám alt tab a jdu koukat na videa. Ta hra je v téhle fázi už nezáživná, takováhle jakoby, jo, já s toho budu dělat videa, ale to je tak, že já to hraju 3 hodiny, natočím jedno video, hraju to 3 hodiny, 4 hodiny, natočím další video. Bohužel, jako streamovat to celý, přemýšlel jsem o tom, ale za prvý, já vím, že by to na to koukalo spoustu lidí, vás to z nějakého důvodu jako fakt baví, já to nikdy nepochopím, tohle to asi. Vás prostě některé věci bavějí a nečekám, že by vás bavily. A pak občas čekám věci, že vás bavit budou a nebaví vás. Takže...
To by mělo stačit asi. Chtějí proti mně hlasovat pohotovost, ale pár uších je naštvaných, tak možná to vyjde. Yes! Opera v Sydney. Výborně. Failed, jasně, hlasoval někdo pro, my jsme hlasovali proti, Matyáš hlasoval proti, prohlasoval Wilfried, to je hajzl. Robert a Montezuma samozřejmě, ale zajímavé, jak on je investovaný Wilfried, ty kráso. Ty vole. No protože je on, jeho to baví tyhle ty intervence, že on to potřebuje. Jestli jde kultura nebo nejde, no jako jde a nejde, no mně přijde jako, že občas jde, ale jsme v půlce, jako stoupá to. Teď otázka je, jestli budeme, hele, a je, Robert už začal pracovat na vědě, no. Ale teď by to mělo stoupnout zase o něco víc, máme tady tohle z toho. Potřebuji buildry asi všude nasadit pořádně. Zoologická broadcast center. Broadcast center určitě zoologická, přidává co? Amenities, to bych chtělo. Sakra. Artilérie, tahlensta. Ty pojď tady na hranice. Ty tež. Tak, builder sem. Uvidíme, vyzkoušíme. Jo, počkej, tam už je improvement, aha. Aha, tam jsou lodičky, sakra, jsem blbej. Tak sem, no. Pravděpodobně, tady je taky improvement. Ah, pane Trachta. Pan Trachta neusnul. Neusnul jste? Vypadá to, že ne. Děkuji za host. Vítejte u civilizace. Snažíme se kulturně obohatit jako Švédsko svět. A zatím se nám to daří tak z poloviny. A pokud se nám nepodaří obohatit svět kulturou, tak se nám to podaří uranem. Takže... Bude ohňostroj možná. Waterpark. Amenities by to chtělo, kamarádi. Kamarádi zrazí. Já tady nemám mám přístav, no proto. Jep. Akvárium. Amenities nám strašně kleslo, proč? Všude. Možná kvůli tomu, že jsme v té válce už docela dlouho, to je ono. To je ono, doktore, jsme ve válce přece jenom. My jsme přece jenom ve válce, takže nám to kleslo. A temple, chceme chrám tady, nebo chceme tohle, anebo chceme něco jiného úplně. Přístav možná. Tohle mám, ne, chceme maximální turismus. Se podíváme, jo, kamaráde, teďka už můžeme se bavit o míru, protože jsem všechno, co jsem chtěl, peníze mi dá všechny, 127 za kolo, mír dá mi všechny ty svoje cetky, co má, všechny města mi přenechá, kromě jednoho, tomu necháme, ukážeme dobrou vůli, nazdar Drizde, vítej, ukážeme dobrou vůli, tohle všechno nám dává, takže děkujeme, ano, to by mělo uklidnit svět trošku. Ano, ano, Robert už je spokojený, že tady... Ten je tak melodramatický, jak od Shakespearea normálně. Že jsme uzavřeli mír a že už nejsme ve válce. Tady na mě bude haku? Proč grievances? OK. Robert, je tvůj favorit? Tak dík, no. Počkej, a proč ty se rozčiluješ? You pursue power, always and only power, but hunger. Jo, hlavně, že ty jsi dobil Turecko. A hlavně, když... No vidíš to. Gilgamesh jsme třeba uspokojili, ten má rád srandu. Nevím, co na tom bylo srandovního teda, ale evidentně jsme uspokojili. Tak, my si dáme... V Texcoku není... Stadion můžeme postavit. V Texcoku není Theatre Square, není tady district kulturní.
No, ale my tady postavíme stadion, aby lidi měli kde fandit. To je bývalé město Aztéka tady, Montezumy. A jsme ho kulturně obohatili, naší kvalitní ocelí. A zde bychom postavili co? Nějaký distrikt by to asi chtělo zde postavit. Ty barbaři jsou tady takový vlezlí. Distrikty jsou ale nadlouho, ty bláho, no. Encampment asi, abychom... teď otázka, kde to budeme chtít postavit? Jo, on je tady tábor, ojojoj. To není dobré. Tady ne. Tady. Je to sem, tak. Ty postav tohle. Ty si tady, prosím tě, zabarikáduj. My pojedeme do Obudy. Presla, Vilnius. To je 9 kol. Budeme obchodovat s Aztékem, kterýho jsme teďka. Ale potřebujeme, protože nám to přidá turismus trochu. Nazdar, Spejde, vítej. Tak, tady se děle... Tady jo, tady jsme poslali tam. Tady by to chtělo housing asi. Protože než postavíme tohle, tak tady už bude dost... jo. A když sure, jsme se tam mohli postavit za peníze, peněz máme dost, 320 za, 320 za kolu. Jo, protože dostáváme od něho ty prachy. Ferris wheel. Maximální turismus. Maximální turismus. Tady potřebujeme teda tyhle ty základy. Jak jsme na tom s turismem? 114, no moc to nestoupá. Moc to nestoupá teda, jak jsme na tom s Faith. My jsme jediný, co jsme teda zazděli, že jsme... O co jsi přišel? O hodinu streamu. že jsme zazděli to náboženství, že jsme to nestihli. Nestihli jsme to založit, což by nám pomohlo docela. Bych chtěl sledovat můj přenos někdo na Steamu. Hele, sledovat můj přenos můžeš na Twitchi. jo. Aha, vedle toho, super. Jo, takhle, my musíme jít k tomu, pak zvolit ski resort a pak to vybrat, kde to chceme postavit. Luxus, to potřebujeme teďka postavit všude. Lyžařský střediska, tyhle ty plážový střediska, to všechno přidává naší, k našemu krásnému Švédsku na kráse. A především to přiláká turisty. No, tady kolem toho se budou stavit distrikty, takže to asi není dobrý tady stavět to muzeum, ale tady by to bylo dobrý, takže tohle z toho můžeme udělat. Za 8 kol se mi čekat nechce. Vypadni kanadský mnichu. No, tak nic. Ano, my jsme přátelé Kanaďané, i když jsi hlasoval proti mně a chtěl si proti mně poštvat celý svět. Ano, jsme přátelé, Wilfriede, děkuji ti. A výborně, náš špion, vyslaný proti už nevím komu, uspěl a unesl Evžena Onegina. Z Debrecenu, takže proti Maďarovi. Což je správně, protože Maďar má hodně turismu domácího, my potřebujeme proti němu bojovat. Hele, vítězství za 103 kol, no už tam bylo, se tam myhlo za 35, což jsem nepochopil. Teď máme víc ještě jakoby poměrově toho turismu, než jsme měli předtím. A teď je to 103 a předtím to bylo 35, tak já nevím, jak se to tady ukazuje. Ty naše seaside resorty, tedy příliš mnoho turistů jako nelákají, no. Ale ono to možná časem to přiláká. Já to hraju poprvé na... On se nepohne normálně. To je hrozný, on se nepohne. A tady stejně asi nic nedostane. Víš co? Tak. Další, ukradni další. Když už víš, jak se leze do toho muzea tam, tak můžeš ukrást další díla. Tak, budeme tady chtít postavit tu
Ne, stadion, samozřejmě stadion. Na ropu. Továrnu. No, 405 kol to víš, jo, když za 175 kol končíme. Jo, tady je hodně příšerné. Hodně příšerná produkce a jídlo. To je opravdu špatné. Ten kupé je strašně naštvaný, měl bys mu utrhnout jazyk. No, je hrozně naštvaný, já nevím, proč se naštval. Jsme uzavřeli mír, tak se naštval, nebo já nevím. Tohle to je ne. Jo, tam se... Jo, pilič, počkej, to musíme opravit, sakryš. Nic, no, tak univerzita za 63 kol asi, nebo já nevím. Ach, jo. Tak, tady mi postav buildra, ale. A kolik, potřebujeme obchodní cestu ještě. Jednu, A tady máme vojáka, který nevojačí, takže vojáku vojač. Jo, oni ty barbaři jsou totiž tady zakempený na území Maďara, Maďar s tím nic nedělá. A mě to nebaví, takže pojďme sem. Protože tady jsou tři, nebo dva tam byly buildři, nebo tři tam byly buildři. Hele, další koncert proběhne u Aztéka na charitativní koncert na podporu zbylého aztéckého národa, který jsme vyvražili. A výborně. Pětivězdičkový koncert. To je krásný. No, dobrá. Ještě vy máte koncert. Taky uspěli. A. Líbí se, Wilfriedovi se líbí, že prostě hromadíme spoustu peněz. On to má rád. Svět se otepluje a to je zajímavé, že tohle nemají namluvený v tom novém DLCčku. Možná nemohli, nesehnali tu stejnou daberku. Svět se otepluje a to může mít vážné následky, nebo to sebou může přinést vážné následky. Některý polární led roztál a nízkopoložené osady obydlí mohou být v budoucnosti ohroženy, jestliže ty teploty budou dále stoupat, další pobřežní nížiny mohou být zaplaveny a nakonec potopeny pod vlnami. Flood barrier in our city. Okay. Social media jsme vynalezli. Jo, hlavně, že jsem chtěl postavit to pitomý letiště, no, tak to asi se nepodaří. Co to máme? Co to je? Culture, globalization. Globalizace, no to je tak, zde... Postav mi tady monument. Jak se tady postavilo to? 8 culture. Mimochodem, jak jsme na tom teďka? Jo, vidíte to, jak to, že to tak lítá, to je neskutečný, to furt lítá sem, tam, sem, tam, to je masakr. Pojď sem, tak, vy se tady zakopejte, promotion available, arena rock, reggae rock, religious rock, arena rock, a pojedeš sem koncertovat, protože nemůžeme na stejném místě koncertovat dvakrát. Koho podpoříme? Space Initiative, někoho, kdo nám dává culture a podobné věci, což nám dáváš ty, ale až pak tady. Liang. Amany, emisarka, ty nám dáváš... Počkej. Já ho nemám přiřazenýho. Počkej, tak kam ti dáme? To musíme. Co on dělá? Počkej, co on dělá vlastně, Magnus? Groundbreak... ...20% growth in city, your trade routes ending here provides plus 2 food to the starting city, increase the power provided each... Okay.
Sign. No, možná ho dáme na sever, ale asi ho dáme sem. Přemýšlím, že bych ho dal na sever, ale dáme ho sem. Kde seš? Kde seš, město? Město je schovaný. Tak. Sign. Vůbec nemáme problém s loyalitou nebo podobnýma věcma. Tady bychom mohli postavit pilu, aby jsme trošku zvedli produkci zde. Tak, rocková kapela bude rokovat zde. A přišli jsme o jednotku. Výborně. Tam je 50% šance, že o to můžeme přijít. Hele, tady máme ještě další dělostřelce. To spojíme a budeme mít dva. Tady máme dvojkový korps, tady máme dvojkový korps, tak budeme mít tři dvojkový korpsy. Možná to bude, že zhoršuješ klima, nemá to rád a ty si pokácel do stromu. No on nemá rád, když kácíš. Ale to jsem pokácel, ale to už je ne, jako docela dlouho. On chce vyměnit. No to víš, že jo, to je horší, to, na to ti neskočím. Ale to je dlouho a on nemá rád, nejenom jako... wow, koření a rtuť. Wow, ok, díky. Počkejte, začneme vyrábět atomovky. A co je tohle? Oh, grants the ability to construct additional spy plus 25 turism across your empire. Maximum turismus. Maximální turismus, jak jsme na tom. No a už to zase zmizelo. What the hell? Pačete. Shopping mall. Jaký to bylo? No. Tenochtitlán, v Tenochtitlánu můžeme opravit přehradu, to by se asi hodilo, protože tam máme tři housing, které jsou teďka 30 kol. Tak určitě, baraks, budete bydlet v kasárnách, to vám teďka bude stačit na chvíli. Co jsme postavili? Kampus. Erebro. To je na severu, ne? Úplně tady. Jep. To jsme dostavili už kampus tady. Co zde? Ski resort. My tady můžeme postavit ski resort. No nekecej. Okamžitě. Noise. A v Erebro postavíme library. Korps snímá. A další kolo. Kapela, zahraj nám. A přišli jsme o ní. Výborně. Výborně, to je krásný. A agent, co? Agentovi to nevyšlo. Já si jdu odskočit, čete, za chvilku jsem zpět. Hezké. Ty chceš taky hrát civilizaci? Jo, počkej. Mám tady rádce, poradce. Očkej, si mi zamotáš do kabelu. Bude se mnou tady hrát civilizaci. Ty jsi sprdla? Super. Tak, tohle opravíme. Jo, no, zase to tam ukazovalo 22, a teď to zase ukazuje 50 kol do vítězství. Já nevím, co to je tohle, to já tomu nerozumím. Je to poprvé, co hraju na kulturu, takže... omluvte, kdo na nás útočí. On se tady někdo snažil vyvorat? No, vyvorat možná něco se snažili, ale spíš vyvolat spouru. OK. Nemám tam letadla? Nemám, já ještě nemám letadla. No nevím, jestli tady švédský Karolian něco zmůže proti tanku. Náš mušketýr asi...
mušketýra asi upgradeneme na vojáka, což taky ten toho příliš mnoho nezmůže. Co kdybychom tebe, ty můžeš střílet, ale tebe upgradeujeme na machine gun. A co kdybychom zde nakoupili něco, protože peněz máme jako šlupek, takže bychom mohli nakoupit třeba tank? Jasně, ještě něco, ale počkej, co můžeme všechno boostnout? Co můžeme všechno boostnout? Co jsme boostnuli? A, vlastně tři tanky, jo takhle, okej. Okay. Kill a fighter, okej. Okay. A tohle to už musíme boostnout pomocí špiona. Tanky by neměly být problém. To jsou kanaděný. Vypadá to jako španělská inkvizice, ale jsou to kanaděni. No, výborně jsme, vynalezli jsme počítače. Máme ještě někde hory? Protože by to chtělo další ski resort. Tady nemůže být, myslím, že ski resort, protože oni nemůžou být vedle sebe. Taky tady máme. Builder, co s tebou chceme dělat? Tohle musíme opravit. Aha, já furt měl za to, že tam je nějaká katastrofa. Ona tam byla, ale já jsem to neopravil. Já myslím, že tam furt je. A ona tam není, takže sem. Počkej, já vím, ale tady postavíme za čerstvé paměti buildra. Tak, ty tanky se přesunuly semhle. Můj tank se přesune na tenhle tank. Za 4 kola? Ok, tak ty tam zůstaň. Zvolíme výzkum. Geotermální nuclear submarine. To chci, to je přesně to, co potřebujeme pro náš plán, kdyby to náhodou nevyšlo. And no one expects the Canadian Inquisition. Přesně tak. Nikdo neočekává flood barrier. Kanadskou inkvizici. No jo, no. Já bych docela rád, ale kulturu na max. Ale jo, flat barrier. Počkej, co to? Sewer, v pohodě, dobrý. Já jsem myslel, že to jsou zdi. Production zde, flat barriers, no to je nadlouho. Co jiného tady můžeme dělat? Ale asi nic jiného nezbývá. Tady postavíme. To je hezký. To je hezký. Tak, co můžeme a nemůžeme dále dělat? Můžeme třeba, a to budeme určitě potřebovat, tady postavit dalšího buildera. A tady máme obchodní cestu, tady nemáme žádnou, takže tady budeme potřebovat tradera dalšího, našeho 12. myslím, že tak. A jeden cukr, 30 diplomatik za 2 suroviny a 8 zlaťáků. Kolik máš diplomatic power, Parchante? Ty máš dost diplomatic power. Nope. Nebo favor. World climate a guvernéra jsem ne to, sakra, již nepovýšil. Počkej. Prvé teda ty guvernéry. Tak, co ty máš za věci? Settlers trained in the city do not consume a population. To už asi nevyužijeme. Increases the power provided by each resource to cope on. Nope. Liang, co ty? Ty bys se zase hodila, protože ty můžeš jet sem. I can construct city park improvements in this city. Culture appeal in amenities. Okay. Pangala, to už máme. To nechceme. Ty mi dáváš other cities losing loyalty while establishing city-state provides a copy of its luxury resources. Double adjacency bonus for commercial hubs, harbors in the city. The city receives plus 2 gold from each unimproved. Okay. To je na zlato. A mokša je nám k ničemu teďka. Pardon, asi pravděpodobně tohle sto.
Tohle to ne teda. Počkej, jo, tohle ne. Amani, kde je Amani? Já jsem jí strčil, myslím, že někam s... Jak ji najdu? Kde seš? Tady je, ok, nechci, nic, cancel. Aha, tady je, výborně. Mimochodem, jak jsme na tom se Suzerianama? Jsme tři, a my máme envoje a nikdo mi to neřekl? Tady budeme Suzerian, díky, tady budeme Suzerian, díky a... Bum bum bum. A tady máš co za suroviny? Nic, rtuť. A jak se tomu nadává? Laníže, to je mi k ničemu. Ale možná bychom ji mohli přesunout. A dala by mi olivy tady. Ha, okej. Okay. Promoutneme ji a přesuneme ji, ne? Do Fezu. Fez si taky myslím, že náš. Co ještě naše? Fez je náš, Buenos Aires je naše, Mexico City je naše a Bandar Brunei. A vy nemáte nic zajímavého. Do Fezu je přes... Do Fezu je a Buenos Aires... Hedvábí. Ah. Ne, do Fezu. Takže uděláme tebe... kde seš? Ty seš, co seš ty? Promote! OK, confirm. Jo, můžu další. Aha, while establishing the city, accumulate strategy resources. Dobrá, to je asi hezký, ale to nechci už. Takže půjdeš do Fezu. Za 5 kol a dalšího guvernéra, no ty bláho, komu to dáme, komu jsem to chtěl dát, tobě nebo tobě, co? Hele, dáme to tobě, mně se nad tím tady nechce úplně moc ztrácet hlavu a čas. Světové klima, tak, světové klima, co to je tohle, to je nový, to je prosím pěkně nový z tohohle DLCčka, takže tady máme hladinu, úroveň oxidu uhličitýho, nárůst globální teploty, 10% polárních ledovců, 4% šance na bouři, OK, takže to jsou všechny možný. Kdo produkuje nejvíc? Či to je barva? Sakra. Proto mě nemá rád kupé, to bude ono, no. Počkej, až mě nebude mít, jak mě nebude mít rád, až mu přistane na hlavě jedna atomovka.